Máš povolený start. Adélka je na koni Valina. A jak už jsme říkali, zůstává Žehlovice. A pomalinku. A po Čejkový Adélce se nám připraví nová Eliška a Lomičová Kateřina. Pokud se dostaví Straková Dianka, přijďte nám říct, že přijde, pojede, abychom ji tam zařadili, jo? Pomalinku. Super, vstali jsme. A teď koníme tam chytě koně. Pusťte ho tam chytnout, prosím. Bezpečně. Jiný dospělý je tam. Super, koně máme. A Adélka je v pořádku? Je. Skvělý.